Čau všichni, já se jmenuji Adam a ukážu vám tenisky, na které se můžete těšit tuhle sobotu u nás na prodejně. Začneme s Adidasem, jsou to vlastně Adidas Equipment ADV, který půjdou do prodeje v sobotu ráno a půjdou do prodeje společně s Jordanama Retro trojkama, který nesou přezdívku Cyber Monday. Tyhle tenisky budou normálně od rána na naší prodejně, bude se na ně kempovat a online půjdou během dne podle toho, kolik párů zbyde. Potom večer budeme mít speciální event kvůli tady těm teniskám, na který všichni určitě čekáte. Bude se opět reflit, do reflu bude 40 párů, Instagram refl bude taky. Všechny informace se dozvíte vlastně na yeezy.footshop.cz. Celý event začíná v 7 večer, tuhle sobotu. Do 8 se můžete zapisovat do reflu a od 8 se vlastně bude losovat, kdo si tyhle tenisky bude moct koupit. Cena je 9 500. A to je asi všechno pro dnešek, vidíme se v sobotu. Zatím čau.